Bene, vi sarà un salato. Ahoj. Čau. Pan táta dorazil taky. No tak, kolik by to nemůžeš myslet vážně, ne? Co? To nemůžeš myslet vážně, ne? Čím? Že se na to vysará. Kolikáč nemůže, lídr balíku. Lídr balíku je tady skloutný, tyjo. To už ti zůstane, hele, do konce. To víš, že jo? Karle, jak vidíš tu sobotu? Zatím dobře. Čau, kam si čau? To bude hrozný, co dneska? Pěkný to bude. Jsme takřka všichni ora... Paráda! Kolikáči! Výborně! Myšáku dávej! Výborně, Jose! Dávej, dávej! Ahoj. Já jsem mladý jednička. Léňa Kolíkáč, dávejte! Bonzo! Docvakněte je! Techniku paráda! Docvakni je! Dávej, dávej, dávej! Dávej, dávej, dávej! Zdeňku, dávej, dávej, dávej! Horlík, výborně, dávej, dávej, dávej! Dávej, dávej, dětku, dávej! Honzo, dávej, dávej, dávej! Ani nejsi zadýchanej! Jardo, dávej, dávej, dávej! Big Bigu, dávej, dávej, dávej! Díky, kapříku.
Dávej. Pan táto, dávej. Výborně. Seš tam? Dávám. Dávej. Dávej. Už čo tam nejak defektila, nebo? No. Dávejte! To je bomba! Škoda, zkus to! Jsou kousek! Hop. Tomu bude za rok 50, můžu urobit. Ne, ten byl na startu a já jsem s tím nemluvil, ale nepřelík se. Jedu, Petře, jedu. Svakněte se a jeďte. Přijďte se do skupiny. Oh, tempo.
to ještě jde, ale potom v tom Kokořině, jak jedeš kolem za tou houskou, tyhle takhle. To ještě to je přímo závodníků, tyhle. No já hodně tam lítal a tak s vohlou přihazovačkou a řetězem jsem to zabalil. A... Jo, tak si nedojel. No, to mě skákal řetěz, já jsem vohnul přihazovačku a skočilo mi to potom do drátu a vohnul jsem řetěz. Hop, hop, hop. Tak ještě kousek. To je Honza Šístek. Usměv! Velké vyplán... No, to je ono, to je ono. Něco pro kameramana. No tohle je na morál teda. Ještě chlapi, ty je bez náhledu. Na boty. Zimička. Hop, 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 hop. Jarda Hanzu. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. A to je něco jako houštecké, no, taková, nevím. Takový rychlý. Takový rychlý, na 30. Hop, hop, hop. Je, no, toho bych neporazil ve sportu. Jediný mu někde ujet, ale... No, no vždycky škemrá. Paráda! Hop, hop, hop. Ještě večer v televizi. Budeš. To tam, hned to tam pošleme. Přeceteli. Hop, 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 hop. Tohle je nový člen. Ještě dva ale. Švihy a... Hop, hop. Jeď s pantátou. Ví o tobě. Hop, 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 hop. Budete v televizi, usmívat se. Jo, já mám jí. Ale maminko.